Returnal. Tak, počkat, nějaké nastavení, takže settings. Dáme si audio, trošku hlasitěji asi, controller preset si dáme klasik. No klasik. Audio. Dáme to trošku více na hlas. Ale nejdůležitější je tady controller. Nebo gameplay. Aim assist jsem si dal na high chat, protože neumím hrát s ovladačem. Takže jdeme na to, jsem na to vážně zvědavý. Čím se sprintuje? Tady máme nějaký jump, dobré. Ono to je roguelike, takže když umřete, tak kromě permanentních upgradeů přijdete o všechno. Tady máme nějaký dash, OK. Ale čím se sprintuje? Vypadá to, že tohle to je nějaký mini sprint. Abandoning Helios. Heading towards White Shadow Broadcast. Tak to jsem zvědavý teda, jak daleko se dostaneme. Tak moc daleko asi ne, očividně. Moc daleko asi ne. Tady máme nějaký. Nějaký ověřovák. Proč já hraju pořád ty roguelike hry, já to nechápu. Ale tady máme PS5. Aspoň jsem mohl zapnout PS5 zase. Aha, takhle je sprint, ok, už to chápu. To chápu. Já neznám moc dobře tlačítka na ovladači. Máme tady něco zajímavého už, můžeme tady něco sebrat, nějaký goodies, ukažte. I have found a deceased Astro Scout here. Checking identification on a helmet. It's... Je mrtvej. Řekl bych, že je mrtvej, chat. A to jsem nemusel ani studovat medicínu. Prostě stará, dobrá, vysoká škola života. Já jsem viděl umírat moje homies, když jsem vyrůstal v getu. Tam neustále moji kamarádi umírali, takže já poznám mrtvého člověka. Dobré, máme zbraň. Kurva. To vypadá vymakaně docela. Už teď je to lepší než Cyberpunk 2077, chat. Ano, řekl jsem to. Vůbec se nebojím tohodle názoru. Já jsem odvážnej. Moji rodiče mě naučili říkat to, co si myslím. Focus aim, press to fire. Míříme. Střílíme. Kurva, já to tak nemám rád. Kde je moje klávesnice a myška? Viděl někdo mrtvolu? Tak reálně. Já jsem mrtvolu popravdě ještě nikdy neviděl, no. Před viděl někdo z vás mrtvého člověka? Ať už třeba v márnici nebo něco takového. A co když střelím do tohohle? Aha. Každé, co tady máme zajímavého? Scan it. Repairs moderate damage to integrity. Dobré, berem. Silphium. Ano, to si dávám ráno do kávy. Viděl jsem dědu mrtvého, ale v urně. No dobře, to se nepočítá jako fakt. Mrtvolu. Já viděl pobouračce motorky, brali helmu s hlavou do prdele. Zazněnácí dárci orgánů, no, na motorce, to je klasika. Ale ne, chat, dobré, musíme střílet. Ach, do prdele. Vypadají jak bez zubka. Oni jsou docela roztomilý, chat, já to asi ještě trošku skýším, ne? Co říkáte? Vy se sami neozvete, já na to musím přijít sám vždycky. V 16 letech jsem nechtěně zabloudil do nemocničního odkladiště mrtvol. No to prdel. Nemůže se to hrát, že na klávesnici s myší? A fakt neumím střílet. Já neumím střílet na konzolích. Fakt neumím. Adrenaline level 1, enhanced overload. Já to fakt neumím, ale možná si zvyknu. Jo, tak já si zvyknu. Líbí se mi, že neděláš dvouhodinové intro jako Agralus, ale jdeš hned hrát, no, proto mám tak málo zhlédnutí, protože já debil, nedělám dvouhodinová intra. Já prostě nevím, o čem by měla být. Atropos.
To je ten problém. Počká, tady máme nějakou věc. Repairs minor damage to integrity. No dobře, ale to se použije hned, nebo jak? Oh, legendary item. New data, obolite. Tohle to je legendary item, chat. Když je něco oranžového, vždycky je to legendary item. Jak jsem byl u Checklouda, pokud ty neumí střílet, tak co teprve on? No jo, no, víte, chat, já jsem takovej debil, já mám velký požadavky od sebe. Já pořád vám chci nabídnout, co možno nejlepší gameplay. No ale pak si uvědomím, jak jsou na tom ostatní, kteří mají několikanásobně více views, a pak už se trošku uklidním, takže... Takže v pohodě. Ty konzole mají auto-aim. No já mám auto-aim na nejvyšší, ale moc mi to nepomáhá. Moc mi to nepomáhá, i tak jsem špatnej. Přijde připojit myš a klávesnice. Jo, ale musíte si koupit nějakou speciální asi. Aha, já můžu dát delší dash, když to podržím. Dobré. Zatím to sbírá jako 9 z 10. Můj strejda je hasič, jenom poklízel zbytky týpka, který spadl z letadla. No, fakt se mi líbí dnešní hlavní téma tohohle streamu, chat. Nechceme řešit něco jiného než mrtvoli, třeba se roztomilé štěňátka. To bych řekl, že by bylo lepší. Security systém, jak ho deaktivuji? Další legendary item. Na co to sbírám, co to je? Ale ne! Shitty shit! Dobré, to jsou zatím slabí animáci. Enhanced vision. Mně se líbí, že zabijete 3 enemáky a už vám to dá level up. Tohle ta hra se s vámi asi bude hodně mazlit, bych řekl. Počkat, legendary item, chat, legendary item. Tu mříž projdi dešem? Jak to víte, chat? Ta hra již ani nevyšla, ta hra vychází teprve zítra a vy už víte, co máte dělat. To mě poser. Jste nějací dobří, ne? At full integrity, minus 50% weapon damage, to znamená... Aha, malignant items have chance of using causing malfunctions. OK. Můžu se podívat na nějaký videotutoriály. Ne, sorry, já jsem Godgamer, já nepotřebuju videotutoriály, chat. Protože unikly přeci ty kopie na konzole, tak víme. Fakt, unikly nějaké kopie, jo? Ty vole, tak s tímhletím bych si zahrál bowling. Touhle koulí velkou kulatou natrhnu kypíču chlupatou. I've discovered piled corpses of a xenotype species. Likely the architects of these ruins. This could be the sentience that broadcasts the white shadow signal. Máme tady. Vůbec nevím zatím ty věci, co mi dávají. Audio nahrávka, ježišmarja, audio nahrávky, no jo, fabricate items. Počkat, asi se podíváme na nějaký menu. Takže jaký máme equipment? Máme zatím jenom jednu pistoli. Databanka. Tady máme nějaký data, to nepotřebujeme, status. Musíme fabrikovat jednu věc. Musíme fabricate one item. Ty cigáni jsou lidé. Počkat, kdo říkal, že nejsou? Nechápu, co to tady vytahujete z ničeho nic. Víš, že to teď hraje Cloud? No počkáda, jak mi tato informace pomůže? Čemu mi tato informace pomůže, prosím? Ty vole! To si gáš prdel, to je 20 odsasá liška z Naruta! To ti jebe!
vítejte u hry Returnal. To byl skript, chat, to byl skript. Ale vsadím se, že určitě to monstrum někdo zabije. Yes, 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 chat, to byl skript. Takže nejsem tak špatný. To byl prostě smradlavej skript. Astra, this is Celine. I survived it. Vojta ho zabije? Jo. Can you hear me? I'm in my ship. Suit status operational and... Tohle to bude něco jako Edge of Tomorrow s Tomem Cruisem. Vždycky se spavneme tady na lodi, bych řekl. Use the main terminal and the challenge terminal. To je Animus? Hned je mi lépe. Feels good, man. Feels good, man. The cycle. Pokaždé, co umřeš, vrátíš se tady bez zbraní, artefaktů, zdrojů. Tvoje databanka a permanentní vybavení přežije z cyklu do cyklu. Použij permanentní itemy, abys objevil nové oblasti a využil zkratky. Já jsem takzvaný Englishman, víte? Takzvaný Englishman, dobrý překladatel. Příště si do toho mikráku brutálně prdni, no ale musím to smešnout. Ale musím to smešnout, ještě ty prdy, čet, jinak to nejde. Bez pořádného smeše, to není ono. Někdo? Dobré, nemáme tady fall damage, to je hlavní. Oni nic nedropli, ti budíš ničemové, nebo co? Jdeme zkusit ty lasery? Jdeme to zkusit. Ano. Easy. Tak počkej, já vůbec nevím, co jsou tyhle ty itemy zatím. Ethereum! Hovno, tady jsou kryptoměny, chat. Tady jsou kryptoměny. Tady je Ethereum. Permanentní resource, aha. Ethereum mysteriózní zdroj, který je uchován i po smrti. Mám to použít na interakci s mrtvými skauty. Aha, okej. Ethereum, kde je Dogecoin? A další upgrade, gimme more. Ale tak skenuj to. Tohle to je Atropian Weapon Charger. Grants Outfire Mods to Weapon. Press while holding L1 to use Outfire. Holding L1? To je opět to stejné. Nerozumím. Aha. Já proč to nemůžu použít? Já proč to nemůžu použít teď? To jde jenom při míření. Aha. To jde jenom při míření. Okej. Mám nabitý. To je skoro samonaváděný. No, ale oni tam psali blbě, to máte držet L2, ne L1. Napsali blbě. Nemůžu mířit. Ty pole. Dobre, ještě mám nějaký životy. Je mi něco málo zbylo. Tak, co je tady za itemy? Tady máme nějaký goodies. Oboli chunk. Tak, to je velmi chunky. Tady je hodně obolitů. Cenotech required. No to nemám, chat. To nemám zatím ještě.
To zatím ještě nemám, to jsem se ještě nenaučil. Zdravíčko, zdravím všechny nové příchozí, vítejte na kanále Flagan.cz. Zábava každý večír. Teda pokud zrovna nemám v plánu nějaký šuk. Tak jinak, streamy jsou, nebojte se. Tak, nějaký bodíky, dobrý. A tady to píše dole, ale že jsou životy. Jo, životy jsou tam, ale tam se zatím ještě nedostanu. Že nemáme ani double jump. Chtělo by to nějaký dublík. Čekám, nějaký secret tady. Inner device, Xenotech device, jo. Pořád nemám, no. Pořád nemám. Věc, která se po mně chce. Ty vole, já jsem měl žízeň jak jas. Jsem byl běhat a v sauně, tak mám žížu pořádnou. No tak se čurák, no. No do prdele, penis záchodovi. Yes, konečně něco fully automatic. Vedli na red, díky za 7 měsíců mezi námi, děkuju šéfíku. Ty vole. Ty vole, dobrý. Tak to je hodně dobrý chat. Ty vole, neporazitelný nyní. Díky Bedlinare, díky šéfe. Ano, přesně tak. Musíme zjistit, odkud pramení ta energie tady. Takže jsem od včerejška vytrénovaný z těch Dead Souls. Dead Cells teda, ne Dead Souls. To je jiná hra. Kamarádi, vyzkoušíme to na ně. Ty pičo, no tak tady ani auto aim na to nepotřebuju. Na to nepotřebuju ani auto aim, pojej se na to. Pojej se na to. Tohle ta hra je fakt dělaná pro blbečky. Když máte... Tak. Ten aim assist se mi líbí, chat. Zvládám hru na PlayStation 5. To jsem nečekal. Střílecí hru na PlayStation 5 zvládám. Neuvěřitelné. Neuvěřitelné. Jsem nadšenej. Tak, tato zbraň je avšak pecka. To je undiscovered item, no tak to skenuj, zjistí o tom něco. Worn calibrator, grant some weapon proficiency. Kalibrátor. Fixes all man functions. Teď žádné nemám momentálně. Press 1 to use consumables. Ano, až budu mít malfunkce nějaký. Až budu mít špatnou náladu, něco se zesere, tak to použijem. R1, dobré. Ne, nebudu se dívat na videotutoriál, není mi 12 let a nejmenuji se Petr, takže nepotřebuju žádné videotutoriály, děkuju. I have interacted with other versions of myself. But I worry one day I will re-experience these same... Kde se ženu ten Xenotech? To je depresivní. Důř, o co jde v této hře? Nevím, musíš zjistit, o co tady go. Co se stalo? Ty vole, to je jak z toho, to je jak z Half-Lifeu, kurva. To je jak, no to je z Half-Lifeu, ten požírač, kurva. Hraju Half-Life 1 nyní. To co je do prdele? Vysávač mozku, no tak tenhle ten mi vždycky... Ten mi vždycky pil krev v Half-Lifeu a teď je i v této hře, no to mě poser. No to mě teda poser. Tak to si začnu dávat trošku bacha. Adrenalin level 4. To je asi dobrá zpráva, předpokládám.
jestli mi je páčidle mne, asi já se nechám vysát. Oni dělají. A pak je jebnu kladivem, až budou jejich hlavy hajzlové. Co se divíte, čet? Oni dělají takhle, oni žijou takhle, mají tu hlavu prostě jenom takhle. A takhle vás tahají tím jazyčiskem. Zmrdi. Schválně, zkus to na efekt. Nemám to s kým zkusit teď momentálně. Sorry. A nějaká nová zbraň. Ne! Kurva, tam byla nová zbraň. Discovered xenotype technology on the corpse of a sentient. Scan is indicating potential for suit augmentation. Máme tady augmentace. No super, ona si dala aliena. No tak to nedopadá nikdy dobře. Ridley Scott už o tom udělal i film dokonce. Permanent equipment, hermetic transmitter, you can suit trans... Your suit může použít translokátor na teleport. Jazda. Jazda, chat. Tuhle 104 jsem jich sebral. To je docela dost. Když si za to můžu koupit nějaký goodies. Takže Xenotech device už mám, takže se můžu portovat. To je jazda, to je jak v Dead Cells, no. To je jak v Dead Cells. Čeká, tam nedoskočím. Tam nedoskočím. Tam nedoskočím, bohužel. Zdar, jaký má story tato pařba? Musíš tady zjistit o co go, co se stalo se světem. Proč to vypadá tak, jak to vypadá. Ale tady podle mě příběh nebude tak důležitý jako gameplay, no. Je to roguelike, takže jakmile chcípneš, tak všechny věci, které nemáš permanentní upgradey, tak pryč. Grants a small amount of proficient, ok, to beru. Broken kalibrátor. Dobrý, tak asi jdeme zpátky, no. To máme vylepšený, takže pryč. No a zjistil si to? No ještě ne, já to hraju půl hodiny teprve. To byste po mně chtěli moc. Proč si nevypneš auto-aim, když je to pro blbečky? No pro blbečky to je s auto-aimem, tak jsem to myslel. A já jsem ten blbeček, takže já jsem rád. Já jsem rád, že to je dělaný pro blbečky, chápeš? Bude i záznam, brachu, jasně, braško. Se nedostanu? Tam se nedostanu asi. Já tady jsou nějaký secrety? Nejsou. Fills one slot towards max integrity upgrade. Aha, takže budu mít moc maximálně, budu moc mít více životů, ale na to potřebuju ještě dva upgradey. Rozumím. Už Hulkbustře. Že co se stane, když ani jednou neumřu? Já třeba se ani jednou neumřu a pro mě to nebude roguelike potom. Ty vole, achievement. Už tady sbírám i achievementy, za chvilku mám platinu. Tady nějaký klíč. Ethereum tady máme. No jo, Ethereum jde nahoru, že $2,700. Jsem rád, že tady nějaké sbíráme, ty vole. Jestli to přežiju, tak jsem za vodou. Wow, Elon Musk, kdy bude tato technologie dostupná, prosím tě? Press R3 to scan area. Oh, wow, můj scan objevil exit. Wow, já jsem ho předtím neviděl, protože jsem asi slepej, děkuju. Děkuju, skene. Ty pičo, no tak ještě, že ho máme. Ty vole. No co já bych si bez něj počal. Fakt, že jo. Co je tohle? Aha, tady konečně... Large Silphium Vial repairs a major amount of integrity.
Enhanced Calibrator Grants, Weapon Proficiency, beru. To je fakt znak Ethereum? To je fakt ten znak? Tak, mám to. Proficiency level 2. All upcoming weapons improved. Až máte, integrita asi znamená i životy. Při malých životech se opravuje sám oblek. Aha, reduce altfire cooldown by 3 seconds. A tady doplnění životů, no ale už nemám Ethereum, bohužel. Mobilit insufficient. Tady si můžete vyměnit Ethereum a obolites. Jo, můžeme to vyměnit, jo, obolity můžeme vyměnit za Ether a tak dále, dobře, dobře, dobře. Dobře, dobře, dobře. Trošku té hře rozumím, ale fakt jenom trošku. Integrity augment, increase maximum životu o 25%. Tak máme akorát silnější zbraně momentálně. Tak, použijeme zase užitečný scan. Ole, samý achievementy. Musím říct, získat Xenoglyph Ciphers. OK. Translocator. Kam? Aha. Ty vole, to je úplně jak v Dead Cells. Máte portály normálně. OK, OK. Ještě, že jsem hrál Dead Cells, já jsem se na to připravil úplně. Aha, tady to máme, takže to můžeme dát už zde asi. Předpokládám, já nevím, já mám malej mozeček. Cyphers Collected, 1 z 10. Aha. Pomalu, ale jistě to dokážeme přeložit. Mám vždycky takovou radost z těch achievementů, já si pak myslím, že jsem dobrý. Do prdele, ano, jo, já vás slyším. Já vás slyším, hoši. Ty nevíte, kde se mi ukazuje nabíjení toho altfireu? Nevíte, kde je ten altfire ukázaný? Nevím, kde se to ukazuje. Ale je to dobrá věcička. Není zapomněl. Vy taky nevíte co, taky jste marní jako já. Taky jste marňáci. No jo, jsme v tom spolu. Vždycky cenotech bariéry, jak zničíme. Ale ne. Tady nemůžu vzít ani goodies. Vidíme. Vlevo dole ten blesk? Jo, máš pravdu. Jo, já jsem debil, máš pravdu. Je to ten blesk, no. Damage Fabricator, Damage Synthetic Device. Fabricate random item in exchange. Aha. 75 obolitů to stojí. A dostaneme nějaký random item, asi předpokládám. Okey-doke. To je něco jako Mystery Box v Call of Duty Zombies. To je jako bomboniéra. Nikdy nevíte, co dostanete. Jo, já už ty timery vidím, no. Sorry, byl jsem debil. Tak, zase nějaký upgrade. Já budu OP, či už ale ne. Nebudu už trošku OPčko s tím letím. Stat augment, repairs augment. Whatever. Jdeme asi zpátky si někam teleportovat, no. Není tohle upgradeování z Rage 2, nevím, Rage 2 jsem nehrál. Rage 2 jsem nehrál, protože jsem slyšel, že to je sračka. Ale streamoval jsem jedničku kdysi. Ale moc to lidi nebavilo, no. Jako Rage není úplně ta nejlepší série. Ale jednička, mně se líbila jednička. Já mám jedničku Rage rád, aha, 2 hvězdičky.
Shockstream. OK, to vypadá, že tohle je lepší zbraň. Tohle to vypadá mnohem lépe. Ty vole, zase. Aha, to je brokovnica nějaká. Dobré, dobré. Zatím bez problémů. To je brokovnice, ale. Ale líbí se mi. Líbí se mi. Ten Altfire na tom je prostě dobrý. Co si budem? To je xenomorf. Teď jí skočí na ksich. Dívejte, no já jsem to říkal. Parasitically attached to my arm. Does not appear hostile. Tady fakt nikdo nekoukal na Aliena nikdy. Somehow it's strengthening and weakening my suit. Tak co teda? Zesiluje to nebo to oslabuje? Parazité mají vylepšováky nebo dezlepšováky? Tak, tady se dozvím prý víc. Tady se prý dozvím více. Nic jsem se tady nedozvěděl. Aha. Fine salvages. Reduce proficiency rate. Já nevím, co je to proficiency rate. Počka, nemůžu to použít proti malfunctions? Nemůžu to tak použít, abych vymazal tu malfunction? Ne, nemůžu. OK. Budu objevovat více lootů. Ale je tam nějaká malfunkce, která zatím nevím, co znamená. Není tady někde vysvětleno, co je co. Weapon damage, rozumím. Protection, rozumím. Proficiency rate, nerozumím. Repair efficiency, asi rozumím. Altfire cooldown, rozumím. Ale co je proficiency rate, tomu zatím nerozumím. To mi musíte vysvětlit. Nebo mi to vysvětlí ta hra. Mám tady nějaký augmentace. Zatím to vypadá dobře. Zatím to vypadá dobře. Jak si ti zatím líbí ta gameska? Zatím to není vůbec špatné. Protože zatím moc neumírám, takže dobrý. Translocator zatím nepotřebuju. Ještě půjdu zatím dál. No jistě. Jáma Lvová. Ty vole, ten Altfire je tak OP normálně. Neuvěřitelné. Nablízku k ním. Nevím, jestli ta brokovnice je dobrý nápad. Jo, vantepík hezky zblízká. Byl to dobrý nápad, chat, byl to dobrý nápad. Dobré. Někdo? Oily Huskver zvýší životy. Já nevím, na co je to navyšování toho adrenalinu. Vám se ten adrenalin navyšuje, když dobře zabijíte. Když hodně zabijíte, tak se vám navyšuje ten adrenalin. Tak to znamená, co znamená. Já jsem si měl dát ten tutoriál, chat. Ale tutoriál... Nepamatuju si, kdy naposledy bych měl tutoriál, ale máme navýšený maximální život, jak můžete vidět dole vlevo. Adrenalin level 1. Broken kalibrátor už zase? Máš ještě hobočepici? No jasně, nevidíš, nebo co? Ne, nemám hobočepici dneska, chat. To se vám jen zdá. To se ti zdá, všechno se ti zdá. Proč si pro boha tak hrozně sexy? To se ti zdá, protože tě nechci. To se ti zdá, všechno se ti zdá. Tak, co tady máme? To je pravda, chat. Ženy, které nás nechtějí, nám vždycky přijdou více sexy. A potom, jak nás chtějí... Už tě nechci, díky. Cenotech device. Aha, já nemám... Nemám. Reconstructor. Na reconstructor.
Proficiency rate rovná se rychleji levlíš zbraně. O, dobré. Dobré. Jo, tady jsem měl tu zbraň. Já vůbec nevím, kam jsem se portl, jestli správně nebo ne. Ne, asi, to je babišovka. To je babišovka, tato čepice. Tuhle tu čepici proslavil Mr. Babish. Asi bych měl trefit, že? Ale moc dobře to nejde. Já tady už jsme byli, ale... Tady nás všechno chtělo zabít. Tady se dál nedostanem už. My to asi musíme nakoupit, ne? A už můžeme, už máme obolity, takže půjdeme někam dále. Už máme Beyblady. Fixes all man functions, ale tuhle tu věc už mám, vole. Musím nějak dostat dál a nevím jak. Nevím jak? Zvládl si to? Jo, Decels jsem zvládl krásně. Tak, tady máme nějaký otazníček, musíme to vyřešit. No, ten otazník je ale tam. Bych to musel střelit, ale... Bych asi potřeboval... lepší zbraň, ne? Bych potřeboval lepší zbraň asi. Tady tohle to nezničíme asi ještě, že? Nemáme dostatečnou... schopnost na to. Nejsme dostatečně kapacitně vybaveni. Decels šlo krásně. Co k tomu říct? Jedině, že bych si vzvrátil tu zbraň, ale to si myslím, že nepomůže. Vrátíme se ještě trošku zpátky a uvidíme co a jak. Tak. Tak počkat, my jsme tady. Já, yes. A my se musíme dostat tady. Yes. Ale, jak se tam dostaneme? Yes, to teda nevím. Yes. Můžeme se portnout tady. Yes. Počkat, co to je? Fabricator, tady máme ještě. No, tam jsou ještě dveře, které jsme neprošli. Tady. Tady, ne, počkat. Kurva, kde byly ty dveře? Kde byly ty dveře? Tady jsme ještě nějaký neobjevili, no? Yes. Musíme jít rovně a doprava teď. Rovně a doprava a tam by měly být nějaký dveře. Tady to ukazuje ještě něco. To je zase secret nějaký smradlavej. Tak to nic asi. Ale já jsem tam fakt viděl, byly tyhle ty dveře? Aha! Tomu rozumím. Malfunction probabilita je vysoká. Můžeme to vyčistit ze 4 ethers. Musíme to. Tím pádem bychom neměli mít ty malfunkce. No a co mi to dalo teda? Slugshot 1. To je všechno. Všechno jako, nebo co? A to je čo? Aha. Aha. Aha, vole. Už to začíná být Hunger Games tady trošku. Nějaké vajca tady akorát. Tak, doplníme životy zpátky a za chvilku budeme mít ještě vylepšení. Repairs major damage, tak máme... Super, to jsem šel tady jenom kvůli životům, jo? Tady jsem šel jenom kvůli životům, to je všechno. Nic jiného to tady nenabízí, perfektní. Takže pořád stále nevíme, kam máme jít dále. Úžasné. Aha, počkat, tady ještě je cesta. Tady ještě cesta. Jsem měl jít rovnou tady. Vyčištěno. Jsem deratizátor. Profesionální deratizátor.
akorát mám svoji brokovnici a ne píšťalku. Tak, drobné. Podívejte se, těch drobásků tady normálně. Já jsem v jednom nebi. Money. Triggers 2 malfunctions, discounts 1 item by 30%, tak to nechci parazita, děkuju. Reduce super efficiency, 1 fury kill required to increase adrenaline level. A čím větší adrenaline level, tím větší damage dávám, nebo jak? Rozumím tomu správně? Vy vůbec nevíte taky, chat, že? Vy jste úplně marní. Se nebudu dávat žádný malfunkce už. No ale tak stejně jsme ztraceni, tady už se taky nikam nedostaneme dále. Takže jsme ve stejný prdeli, ve který jsme byli předtím. A tady je zkratka. Gimme. To musíme zase vyčistit. I want problems always. Nazdar kurva, nazdar. Shadow Way, díky za tu pajdu. Používáš správný pozdrav, to se mi líbí, za to tě uznávám. Díky šéfe, díky strašně moc za tu pajdu. Každá korunka pro chudého streamera Melichara Oravce je velice vítána. Děkuju, Bugs Chus. Ne, to není správný pozdrav, chat. Bugs Chus rozhodně není správný pozdrav, sorry. A to je co zas tady? Co to je, kurva? Nic neberu. Musím zničit prvně. Tak a teď už můžu dávat rány. Bomby, pecky do hlavy. Prděl ze mě. To je trošku hardcore, ne? Ale, kde se to tu vzalo? Pojď, střílej tady na mě ty tvoje koule blble. Mám altfire? Nemám. Všechno? Je někdo? Ty vole, no jasně, že jo. Skrytej parchant. Všechno. Čet, kolikrát už Petr Checkout umřel? In undiscovered item, to bude zase nějaký parazit, ne? Instantly reach adrenaline max. Vole, to se mi líbí. Žádný malfunkce nemám. Adrenaline max. On 5 adrenalinu. Obolit plus 50%. Aha, že to si můžu vždycky před fightem šlehnout a budu mít nějaký větší dropy, to je dobré. To je dobré. Doplněníčko. Pěkná atmosféra avšak. Plně zapomínám sprintovat, jste mi mohli připomenout. Já zatím nemám žádný malfunctions. Zatím funguju dobře. Ono, ta hra mi pořád něco píše a já tomu vůbec nerozumím. Já rozumím pouze tomu, že mám zabíjet. Ty vole, tam bydlí určitě rodina Bakerových. To co je za domek tady? Tam bude určitě bydlet nějaký psychopat. Takže 100% natáčí na TikTok, se vsadím. To je Lighthouse, chat, tady tohleto? Nevěděl, že tady je Lighthouse v té hře. Dům z 20. století, zamčeno. Torment, feeling like I was losing my mind. There's no comfort here. No safe space. My safe space. Ty vole, podívejte se na ty dropy. Jsou super dropy s tím maximálním adrenalinem teď. Ale ne, dělej, střel si adrenalin. Aha.
nic nebere. Už jsem všude kolem, je toto Blair Witch? Všude kolem. To je ta desítiocasá liška, co mě předtím zabila, no jistě. No jistě, jak to, že už nemám ten adrenalin, však jsem jich měl 5 těch shotů, ne? Jeden? Ne, dobrý, všechno. Vše. Tak, počkej, dejte mi léčivo, ale... Tady nahoře by mělo nějaký být. Moje mapa mi to ukazuje, ne, to léčivo je zas tam. Ale jak tam se dostanu... Nepomáhá to střílení. Takže nevím. PS5 se dá sehnat v Polsku. Oh, zapěrdálej, zaprašám na PlayStation 5. Čet, víte, jak se řekne polsky... Hledám děti v obchodě? Nepište to radši, nepište to. Uspět. Stimo Horizontal Brush. OK, to si vezmu, každé jako střílí. Aha. Ty koko, to je jak od Bulbasaura. Container, safe to open, aha. Nechci. Počkáte, side art? I tak nechci. Nechci, teď mám mnohem lepší zbraň, mám pětkovou. Mám pětkovou zbraň a tady jsou čtyřkové jenom. Sračky, chat, sračky. Nechci. Nemůžeme to nějak, nemůžeme na to dát dismantle? Čet, tady to vypadá na boss fight. Já nechci strašit, ale tady ty červené dveře. Tady jsou nějaké červené dveře, to fakt vypadá na boss fight, do prdele. To se mi nelíbí. O, kurva. To nemůžu zničit. Seru na to. Tady zatím nejdeme. No, velké no. To je big no. Slabko, já nevím, co s tím mám dělat. Podle mě, já tomu ještě dostatečně nerozumím těm jejich hieroglyfům, takže smůla. Unknown device. Můžeme si doplnit životy tím, že si zdřímneme. Jsem trošku vyšťavenej, chat. Chci se vyspat. Jsem fresh. Fresh like me. Fresh like me. Fresh like me. Fresh like me. Tady máme teleportér. Ale zatím nepotřebujeme. Area in lockdown, ano. To už je Česká republika 2 roky skoro. Na to jsem zvyklej. Dobré pecky to dává. Dobré pecičky. Dobré pecko se. Dobrý pecko se. Počká, to je co, ale tady tohleto. Prečo? No jasně, to je ten boss. To je ten boss, co mě zabil. To je on. To je ten parchant. OK, je mrtvej. Když dám swap weapon. Ne, tak já nemůžu mít sidearm, aha. Mám tady nějaký šifry, 2 z 10, perfektní. Dostal flákanec. Už byl hned jiný fight, když už nemám jenom pistolku. Že? Už je hned o něčem jiném najednou. Tak počkat, tady to vypadá, že jdeme směrem k tomu questu.
Wow. Tak tady proběhl ne jeden satanistický rituál. Chat. Metla se nás ptal, ne, jestli nechceme tuhletu hru. A napsal. Víte, hlavní postava se jmenuje Selena. A pod to napsal. Sele. To je takovej žrout ten Metla, ty vole, to je hrozné. Jak chce zhubnout. Potential tool. Appears safe to repurpose. Wow. Tohle je Ghost Runner. Xenotype Blade Weapon na blízko, jak se používá? Press. Wow. OK, už rozumím tomu, jak tam zničíme ty liány a další sračky. Wowzers. To se bude hodit. Aha. Můžeme ničit? No tak to je hned o ničem jiném, tato videohra. To je hned o ničem jiném, braško. Aha. Co jak mám dělat? Další achievement. Aha! Tak to je teda poněkud jednoduché. Jméno. To je Selena Gomez. Kurva, já jsem měl... Čet, já se vám musím k něčemu přiznat. Já jsem měl koupený lístky na koncert Seleny Gomez, ale ona ho potom odložila, protože měla boreliózu. Jsem dosti naštvaný, já jsem chtěl jít na koncert Seleny Gomez, no. Nedá se nic dělat avšak. Pořád mám ale takovou hořko-sladkou chuť v hubě z toho, že to nebylo ten koncert. O, tohle to se stalo po staletí. A tohle ta bedna je uprostřed a je fialová, tady bude... A já nemám, ne, já nemám 5 etrů. Aha, máme malfunction. Repairs a minor amount of integrity. OK, to nám akorát doplnilo životy. Takže já mám teď malfunction kvůli sračce, která mi akorát doplnila životy, jo, chápu to správně. Use consumables, 1 ze 4, abychom to opravili. No, to je fakt super. To je fakt skvělá malfunkce. To je fakt úžasné. Proficiency rate mám 0%. No, tak to je fakt super. Určitě si chtěli jíst na koncert Justina Biebera. Ne, Vojtěch měl lístky na koncert Justina Biebera. Kurva, kolik ještě budu mít těch malfunkcí? Je strašné. Jsou samé malfunkce jenom, už mi to nebaví, ale... Myslíte, že se o to zaháknu? Aha, tak asi ne, no. Tak ne, no. Kurva, to je ještě horší než Lara Croft. Vždycky hřvala v těch videohrách jejich. To bylo ještě horší. Overgrown Ruins. Fabrikátor. To jste vyčet, fabrikátoři, dramat. Je neustále fabrikujete. Plus 4, to je sranec, to nechci. To, co takhle, shut the fuck up! Na to si dáme pozničku. More like malt funkce, no to teda. No to teda, to se mi nelíbí. Co dobrá hra, ale. Co máme tady? Prosím, hlavně žádné malfunkce, děkuji. To musíme vyčistit, abychom neměli ty malfunkce, no, do té doby to asi není dobré brát moc. Tomu rozumím, čet, až umřu a pojedu nový run. Budu si to pamatovat, OK? Přísám. Hauský.
No to je klíč do toho domu. My můžeme k rodině Bakerovým teď. No jo. No jo, k rodině Bakerovým můžeme. Kde to bylo, ale musíme najít teleportér. Klíč k Lighthouse. No, tam si to Jenis bude rozdávat s Datlem zrovna. To nevím, jestli chci vidět. Oni mají zrovna experimentální období, no. Čeká, tady je teleportér. Tak, kde byl ten dům, ale? Kde byl ten dům? Tak, Fabricator, tady byl dům. Tady je to hezky znázorněné, takže teleport. Teleport to the Lighthouse. Musím udělat 8 milí killů. Abych se zbavil malfunctions. A use consumables. No, žádné nemám. Haló, haló, je tam Papa Baker? To je PT demo. Exactly as I left it. But impossible. Ale ne. Ale ne, PT demo. O můj bože. I logged my first missions in this binder. But this is stored in the mothership's archives. Dobré. Vidíme se v zrcadle, ne jak ve třetí mafii. O můj bože, chat. Žena astronautka. To by se Okamurovi nelíbilo. To by se Okamurovi nelíbilo, to by radši skočil z okna. Stejně jako kdyby si ho chtěl adoptovat homosexuální pár. To radši ne, pane Okamura, to radši ne. To by byla vaše noční můra. Okamura dneska zasperlil, ty vole, normálně. Víš, že Jakub Štafek vyzval Johna Mariánka na Octagon zápas? Píču. Píču, chat, ne. Real? Chat, real? Štafek vyzval Mariánka? O můj bože, tak to bude velkolepé. A bude tam Hector dělat předskokana a zarepuje jim? Sorry, če, na to se musím podívat. A bude tam chicken od Johna Mariánka a řekne mu: Ahojte, kundy! Ahojte, kundy! To je třetí oko. To je hypofýza. Nebo jak se řekne v češtině pineal gland, hypofýza? To je hypofýza. Takzvané třetí oko. Tak počkat, čet, já se jdu podívat na to drama. Ne, nemůžu vlastně, já... Potom. Potom, já mám jiný monitor. Počkat, to jsem já? Se piráti dostanou k moci, tak všichni tihle boomeři brzo skončí. Jestli se piráti dostanou k moci, tak daj každému občanovi v České republice počítač zadarmo, aby mohli těžit Bitcoin. Jupí! Am I supposed to remember this? Už se těším, pane Bartoš. Už se těším. Astronaut figure. Figurína astronauta, ale k čemu nám to je? Čemu tím prospějeme?